20. února se vylepšené edice dočká kultovní real-timeová strategie Age of Empires. Takzvaná Definitive Edition měla původně vyjít už v říjnu loňského roku, kdyby uctila výročí 20 let od zrození téhle strategické klasiky. Tvůrci ale v té době ještě nebyli s kvalitou předělávky zcela spokojeni, a tak si na práci vzali dalších pár měsíců. Remake nabídne upravené ovládání, podporu 4K rozlišení, kompletně přepracované modely i textury, nový dubbing, zvukové efekty a nově nahraný soundtrack, o který se mimochodem postaral Pražský symfonický orchestr. It was supposed to be a routine mission, but not everything went according to the plan. Předminulý týden jsme tu měli survival akci se zříceným letadlem. Teď tu máme survival akci se zříceným raketoplánem. A namísto zamrzlé tundry, nehostinné pláně, neznámé planety. Ve hře Symmetry se staráte o svoji partu přeživších kosmonautů. Obstaráváte jídlo a teplo, spravujete poškozenou techniku a zkoumáte nejrůznější mimozemské anomálie. Hra vám navíc vaše kolegy generuje zcela náhodně, takže někdy dostanete více schopné pomocníky a jindy méně. Každý z nich má navíc svůj unikátní charakter a historii, což by mělo do jisté míry ovlivnit i plynutí příběhu. To the critics of this mission. Opuštěná vesmírná stanice, spousta rozházených audionahrávek a vy co by osamocený průzkumník, který přišel vyšetřit záhadu ztracené posádky. Tahle premisa nepatří mezi nejoriginálnější. S podobným tématem pracuje například Tacoma nebo předloňský Event Zero. Tvůrci ze studia The Station ale věří, že je v tomhle prostředí stále co vyprávět a my je nechceme předem zatracovat. Nakonec zápletka s posádkou, která na stanici sleduje mimozemskou občanskou válku, nezní vůbec špatně a z traileru je cítit hutná hororová atmosféra, takže držíme palce. Metal Gear Survive to mezi fanoušky téhle stealth akční série nebude mít jednoduché. Populární herní režisér a producent Hideo Kojima se totiž s Konami před více jak 2 lety na dobro rozešel a na vývoj kultovní série už nijak nedohlíží. Tohle nové pokračování tak rozhodně nemá vypravěčské ambice svých předchůdců. Ovšem nutno uznat, že stealth akční hratelnost, říznutá budováním a kraftováním, zasazená do alternativní dimenze, nevypadá vůbec zle. Tedy tak se alespoň tváří singleplayerová část hry. Ta multiplayerová klade mnohem větší důraz na kooperaci až 4 hráčů, kteří brání objekt uprostřed základny. V podstatě takový Metal Gear Horde mode. A tenhle týden nás čeká i plíživá akce Past Cure. V ní si zahrajeme za elitního agenta Iena, kterému tajné experimenty propůjčily nadlidské schopnosti. Zpomalení času a astrální projekce, díky níž se můžete rozhlédnout po úrovni, vám pomohou proti hlídkujícím protivníkům. Ovšem nadužívání těchto schopností si vybírá svou daň na Ienově psychice, což by se mělo projevit na hratelnosti. Ve hře navíc nebudete jen škrtit bodyguardy v podzemních garážích. Trailer prozrazuje, že dojde i na pořádně hororové pasáže. Dream Diary je rebootem hororové adventury Yume Nikki, která ve své úplně první verzi vyšla před téměř 14 lety. Tvůrce známý jen pod svým pseudonymem Kikiyama ji celou vytvořil v RPG Makeru a hra si zejména v Japonsku velmi rychle získala kultovní status. Dream Diary není jejím přímočarým HD remakem, ale spíše adaptací původních surrealistických motivů do moderní grafiky. Na vývoj přirozeně dohlížel sám Kikiyama a podle všeho se ve hře objeví nejen původně zavržené nápady z jedničky, ale i zcela nový obsah.